V rámci Saska olympijského víceboje si plní několik disciplín od trojskoku po přeskoky přes švihadlo. Ale aby kluci a holky tyto činnosti zvládly na jedničku, je potřeba umět i jeden ze základních tělovýchovných cviků – kotoul. A to je dnes u některých velký problém. Vychází to hlavně z toho, že nedostatek pohybu u mládeže, je to hypokineze. Jo, v podstatě dříve, když to beru za našich mladých let, tak děti byly neustále venku. V dnešní době dítě přijde domů, 5 hodin je na počítači a nic nedělá. Stále nepřitahujeme tu bradu, jo? Na základní škole v Nové Paci i díky všeobecnému zaměření s tím problém nemají. My jsme měli na tělocvik pana ředitele. Hodně jsme hráli vybíjenou, běhali jsme, skákali a právě i ty kotouly a nějaký překážkový dráhy nám vždycky postavil. Musím říct, že začíná se nám drobek blízkat na lepší časy, protože díky nabídkám různých kroužků a sportovních oddílů už je toho mnohem více, než to bývalo před těma, řeknu, 8-10 lety. Takže začíná se, nebo ten trend tady u nás je, že se nám to začíná zlepšovat.